Hejo lidi, vítám vás v mém dalším gameplay na hru Mini Ninjas. Hra od tvůrců IO Interactive, kteří vyrobili třeba Hitmana, Freedom Fighters nebo Kainal Ninja. Ještě se podíváme do nastavení, tu můžete vidět obtížnost, rozlišení tato hra podporuje, vyhlazování hra na 4x, no 8x, ale 8x nemůžu, jinak by se mi hra lagovala. A anisotropic filter, což je vidění těch textur, jakoby ostrost textur v dálce. Tak dále, titulky, vertikální synchronizace a gamma korekce. Audio, tu si můžete nastavit tři zvuky, jakoby efekty, hudba a dialogy. Controls, to je ovládání, hraju to na gamepadu, jak jistě vidíte. Dále, jak jistě vidíte, mám nový nadpis videí, aby to bylo přehlednější, novou miniaturu, aby to bylo taky přehlednější a ne stejné jako ostatní, nebo spíš podobné, abych to měl odlišné. Tak. A ve hře vlastně tady v Mini Ninjas hrajete za ninju, můžete se proměňovat na jiné ninji a bojovat proti samurajům nepřátelským. Jinak tohle je demo. Na Steamu je, můžete si ho stáhnout klidně a jdeme na to. Hero, it is good that I found you. There is something terrible going on. I went down to speak with the village headman below the mountain to see if he knew anything of our missing ninja friends. Instead, he had strange tales to tell. He had seen samurai moving in the forest across the river, bearing a mysterious crest on their flanks. The samurai were apparently hunting animals and taking them deeper into the Jade Stone Forest. The only thing that lies in that direction is the old castle, but that fortress has long been abandoned. So I thought. You must set out down the mountain and travel to the castle. Perhaps there you will find some answers to this riddle. Remember your teachings, they may aid you well. Tak a pokračujeme. Dřív ještě než půjdu dál, tak bych chtěl říct, že to natáčím na Full HD, takže moje druhé Full HD video, snad si ho užijete a dáte si tedy do Full HD. Takže jdu dál. To je vlastně... To jsou ty napovědy, tohle tlačítko je zase, kde máme jít a co máme udělat, musíme jít do hořící vesnice, překladu, jinak nevím, proč jsem v tom nastavení to měl zase odnastavené, tu grafiku, jak jste viděli, nevím, teď bude ukázka. Tak, samurajové zapalují vesnici a my je musíme ochránit samozřejmě. Ninja, the village is being attacked. Fortunately, those samurai on the far side of the river don't seem to be very clever. They burned down the bridge before they had a chance to cross it and trapped themselves on the far side. You'd better defeat them, ninjas, before they find a way across. I will watch over the villagers to make sure they escape safely. Tak, řekl nám, že musíme překročit most, ale musíme být opatrní. Tohle myslím, že můžeme zničit, anebo ne? Jo, penízky, nebo co to je? Nejspíš jo. Takže zase můžeme chodit jak slepice, jako můžeme se plížit jak slepice. A tak nás nikdo neuvidí. Nějaká rostlinka. Tak jdeme dál, jdeme tedy zautočit na ty ninji, teda samuraje. Je to také podobné. Tak, bojujeme. Jinak už jsem to demo vyhrál, takže vím co a jak. Tu si můžeme vybírat spely. Dáme si fireball. A tedy zautočíme s tím fireballem, až bude více nepřátel třeba tam. Tak, a hodíme ho tam. No, zabil jsem jednoho.
načasované dobře. Tak. Jinak už to natačím po desaté snad, ten úvod, tam co byl, v tom menu. Protože mi to vždycky buď spadlo, anebo se mi ztratili FPSka. To bylo tím, že jsem natačil play klávem. Takže teď to natačím bandikamem tedy. Nevím, jestli bude kvalita jiná. Hlavně v tom Full HD, já to teď nemám nastavené moc. Jinak Y, když podržíme, můžeme vlastně označit nepřátele a tím je zabít takto efektivně. Vidíte, proměnili se na lišky. Nevím proč, asi jsou to zakleté lišky, ti samurajové. Snad už se mi to teď podaří natočit celé. Tak ještě tam byl ten její vůdce, myslím. Tak, pojďme. Tak, nezabil jsem ho. Nevadí, tu je ten hlavní samuraj. On se bojí. Pojď. O, už mě chtěl na mě zautočit. Nevadí, nevadí, jdeme dál. Přes bambusy. Tak. Zase si poslechneme, co nám chce říct tento pták. Those were no ordinary samurai. Some dark magic has transformed innocent forest animals into evil minions. I must return to Ninja Mountain and speak to your master about this. Carry on along the road. Your quest is urgent. Tak, dal nám shurikeny. Takže si je teď můžeme vybrat. Co tu ještě máme? Detect Shuisha. No, dobře, dáme si shurikeny. Tak, zničíme tu pár věcí. Máme si penízky, nebo nevím, co to je za měnu. A ještě se můžeme proměnit na tuhle píšťalnici. No a teď nám to ukazuje. A nebo na tohle silaka. Vidíte? Ale toho použijeme až ke konci. Jako můžeme to, protože oni neumí, myslím, použít ty kouzla, ty shurikeny. A jo, můžou. Dobře, tak dáme si Hira. To je vlastně checkpoint uložení, nefunguje to autosave nejspíš. Co teď bylo, nevím. Jsem to rychle překliknul. Tak, Jizo Statue, nějaká socha, nějaké sběratelské předměty. Ano, to je inventář, můžeme si dát třeba bombu. Tak, třeba. Tak, a jdeme dál. To demo je tak na půl hoďky. Takže se máte na to těšit. Tak hodíme tam tu bombu, co říkáte? Já si myslím, že to je dobrý nápad. No, tak to jsem vybral tu špatnou bombu. Tohle. Tak. To jsem taky vybral špatně, no aspoň jsem to využil. Jo, jsem nějak rychlejší, vidíte, úplně dávám, zasazují smrtelné rány. Ultra. Jsem teď ultra overpowered. Tak, označíme všechny. Je to taková zábavná hra. A ne jenom pro děti. Tak, co tu máme? Pejska, veverky. Ne, to jsou lišky, co to říkám. Tak, vezmeme si. A otevřeme. Musíme zatáhnout. Dobře. A, načítání nejspíš nějaké. No, máme srdíčka ještě dva. Uložení. Sucha a zase další ptáček. Konnichiwa, young ninja. I'm sorry, but I cannot speak much right now. I've got potions to mix. Yes? But then again, there is this one pesky ingredient I can't find. These flowers, burdock flowers they called. Little purple fellas. They usually grow along this path up to the temple there. You know, if you find me one, I'll reward you for your trouble. Tak, řekl nám něco. Jsem neposlouchal. A máme jít kde? Myslím, že nahoru. Ano. Co tam je? Ale počkat, tu jsou dvě cesty. Buď půjdeme nahoru, anebo půjdeme dolů. Přes vodu. Počkat, já se podívám, co je nahoře. Jenom tak baj očko. A jo, je tam... Je tam někdo? Co to bylo? Houba. Oh, you have arrived at last, ninja. It is good.
I have agreed with your master that you and your friends may use these temples as sanctuaries along the course of your journey. Tak vezmeme si od něj recept na Flask of Aeroshield. Vezmeme si na životy. Tak, tento recept. A počkat, tu jsou i weapons, sakra. Jsem mohl koupit něco jiného. A jo, můžu. Pepper bomb, time bomb, smoke bomb, cherry bomb. Cherry? Vezmeme si time bomb? Ne. Cherry bomb. Tak. Ještě něco? Ne. Dobře, tak... Tak jdeme dál. You're always welcome back here, especially if you bring money. Pepper bomb, takže něco do inventáře se nám přidalo. Počkat, myslím, jsem si do něj kupoval nějaké bomby, jo, tady ty nahoře. Tak. Tak jdu dál tam, kde mám jít. Nevím fakt, na jak dlouho bude ten gameplay. Podle času, do kdy dojdu do konce tohoto demíčka, které je docela dlouhé. Pokud se užíváte tedy. Tak. Musíme se převtělit do prasátka, což uděláme jednoduše. Tady to je napsané. Tak. Uděláme co? Tak, dáme si spirit form. Přeměníme se do spirita. Do prasátka a jdeme je vybít prasátkem. Nebudou vědět, co je dostalo. Stekle prasátko. A už jsem zase ninja. Ninja! Sakra. Dobře, už to nikdo není. Mám možná, jo. Vysvobodíme pandu, co říkáte? Já si myslím, že to je dobrý nápad. Snad se to video ve Full HD nebude lagovat, protože ten Battle LA, jak jste viděli, se lagoval. To nebylo tím, že by se mi hra lagovala, to po renderu. Jak jsem to vyrenderoval, tak se to lagovalo to video. Jsem měl asi blbé nastavení renderu. No, jdu na ně. Můžu plavat po vodě, teď budu plavat po vodě. Tak, skočíme na ně. A jdeme plavat po vodě. Nebo ještě tu si jdeme vzít něco. Ne, to je žaba. Dobře. Tak. A plaveme. Je to úplně zabavná hra. Jak jsem ještě za poslední dobu, za poslední dva roky jsem takovou lepší dětskou hru našel. No jako ta hra je z roku 2009, jo, ale jako co jsem viděl za poslední dva roky, tak jsem neviděl lepší. O, tady, já si mám jít. Ne, tu vlastně nemáme jít. No, vlastně to je jedno. Můžeme si tu vzít nějaké bonusy. Třeba tyhle bomby, které pak využijí. Si můžu nastavit ty cherry bomby. Jinak to je uložení samozřejmě, tak jsme tu už nešli jenom tak nadarmo. Tak, tu si vezmeme něco. Ne, to nemůžeme. A tu je tohle. A jdeme dál do vody, po vodopádu. Tak, skočíme. A jdeme. Plaveme. Po proudu. Tak. Sakra. Jinak to nejspíš jede na Glacier Engineu od Hitmana. První generace. Takže to určitě není zas tak špatná grafika. A rybičky. Rybičky můžeme ulovit tady. Nemáme prut. Tak. Jo. Já si musím s inventářem. Tak, dáme si místo, tady to nepoužívám. Tak. Tak. A jdeme lovit. Tady. Tady X. Pojď. Ty vypadáš dobře. Ano, mám. Pojď. Dobré chutnání, tu je dobré chutnání, ano, mám tě. Tak, ještě ty. Pojď, chytni se.
lasce. Tak, chytneme další rybičku, ano. Tak, sushi budeme mít, dobré. To stačí. My jsme si ukázali lovení. Tak, dobré, jedem. Nevím, kde mám jet. Tam mám jet. A, aspoň se podíváme, co tu je. Nebo nepodíváme, nebudu se zdržovat. A, i když asi vás tam zajímá, co tam je, tak si tam jeďte. Dobře. Jedeme na most. Už mě asi vidí, co? Jo, už je hudba, takže mě vidí. Mám nějaké tři tečky, já nevím, co to znamená, ty tři tečky. Možná to je, že... Možná to je ten, to Y, jak držím a pokylím je naraz všechny. Možná jako tři, že můžu tři najednou zabít teď. O shurikeny? Ale já mám cherry bombu. Oho, aha, to je cherry bomba, zabije všechny. Dobře, a teď si vezmeme ty shurikeny, sakra. Ninja! Tam! Já chci tam, já tam nemůžu prostě dát to. Proč? Tak. Tak, dobře, dostal jsem všechny. Tak, vzal jsem zase nějaký, já nevím, na co jsou ty kvíti a tak. Kde to jsem? Jsem se propad? Tak. Shurikeny na vás. Dup, dup. Ještě toho. Ho mám dostat. Jsem udělal. Mám asi další level, ano. Mám plno životu. Tak, ještě mu dáme cherry bombu, co říkáte? Dup. Máš to. Tak, máme nový level, což je dobrý, protože to si můžeme něco zvýšit, že jo. Životy? Nejde, že? To je demo. Škoda. Tak jdeme dále. To nebudu brát. Tak vysvobodíme zvířatka. To už nejde zničit? Nevadí. Ještě se nepoužil jiné postavy, no. Tak mě se nejlíp zjede za tohle Hira, že jo. Takový obyčejný normální ninja, a když potom v plné verzi je nějaký s lukem, ten by si byl asi taky pro mě ideální. Road to Castle. O, jo, to je vlastně konec, to je vlastně takový bossík dema. Takže tu si musíme vyměnit za toho. A tím ho zabít vlastně. Je to tak vyhromot luk, nevím v čem má výhodu Hero proti tomuhle. Jo, musím. Ale button. Tak, máš to, po hlavičce. Ohoho. Ohoho, aha, já si můžu i tak kutálet. No, tu máš. Břichem tě dostanu. To ačko, já jsem, on mě odhodil. Tak. Ano, je po něm, takže teď bude ukázka. O, medvídek z něj byl, je. Tak, nebo ještě není ukázka, musím vlastně jít do té brány. Tak si to pozbírám, sice mi to už je k ničemu. Medvídku, co, jak, proč si na mě utočil? A byl jste bez samuraj. Dobře, jdeme tedy do cíle. Tak, ještě tu je něco. Tak, jdeme tam. Prsten, aha. Prstem to odtahnul, našel jsem skoro, no našel jsem dva všechno a sošky nenašel jsem všechny ani rostlinky, takže jdeme na ukázku.
Tak, to bylo vše. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud ne, tak ne. Pokud ne, tak to opačné, že jo? Ale nemusí být, že? No, tak to by bylo pro tento gameplay vše, už definitivně. A v příštím videu, čau!